Takže čus lidi, vítám vás. Já jsem Minigame.cz a se mnou je tu Matesb. Pozdrav. My jsme na Skyblocku MC Crafting. Počkej, what the fuck? A ukážeme vám naše věci. Počkej, nech mě domluvit. Co? No, tak dobrý. Jestli nezapomeneme, jestli bude tak 10 lajků, 10 odběrů, tak to dáme do popisu. V dalším díle. Ty vole, kašel. Tohle je celý Matesb, to je celý jeho. A já vám ukážu můj domeček. Tady vidíte. Já budu mít máme domeček. Teď jenom natěžím dřevo. Já jdu něco dělat. Máš koblestou? Nemám koblestou. Jo, mám to tam. Zaprčí se jezdí, to je nasrání. A dám si vytěžit, mám kobl generátor. Já si udělám taky kobl generátor, ale nemám lávu. Ale nemám nic. Nic. Jo, ten kobl generátor je můj ten nějak pomalý, včera byl úplně rychlý. Dáme kobl generátor, já mám všechno na Skybloku. O, já tam mám pavouka. Mně se tam spavnul už jen monstra. What the fuck, kde jsou ty stromy, ty vole? Tady před chvíli. Pavouku. Padni. To je divný. Hej, chceš vidět můj mini domeček? Můj mini domeček! Udělám tady první částku. Okay. Tak natáčíme. Dej mi to, dej mi dřevo, dej mi cobblestone. Ty tam máš creepera. Ty máš pod domem creepera. Fakt? Aha. Já jdu zabít. Na plácku dole. Aaaa! To je zombík. Oh my god, Pavo. Pomoc. Mě to schodilo. Jej. To by bylo jenom Minecraft, fakt, ty vole. Jdu zabít. Já zkusím. Oh, nice. Oh, nice. Hej, pojď mi pomoct. Dobrý. Oh, nice. Nice. Se kouknu, co je tam. Je tady. Sněhuláci. Pojď na tohle, jak jsem napsal do chatu, Maj. Ty vole, ty jsi fakt... Jo, už jsem tam. Já chci... Instali... Dva ironeček. Já chci očištit. Zajímavý. Počkat. Assassin. Nebuď killer. Jo, buď. Počkej. OMG, Marinek. To chci být, to má taky, to je taky dobrý. A Elita. Já jsem Marinka taky. Já budu Elita. Mariňák. Proč Elita? Co má Mariňák? Tyhle. Já jsem Elita. No, to je dobrý. Klikni na Iron Block. Klikněte na Iron. Tohle bude ukázka Skyblocku. Počkejte,
Do peči. Kdo nekliká? Oh, nice. Ty vole. Robin, Jo. Co to ty je? pičo, to jsou. Já moc lagy nemám. Já. I když mám notebook, ty vole. Mám je hned jdou tady. Ty vole, to jsou lagy jako pič. Já mám taky trošku lagy. No tak se nediv. Když to je na tom serveru miliardy lidí. What the fuck, já spad do hlavy, já jsem taky exot. Takže to teďka docela laguje. To ne. My A tady těch milion zombíků. prdele. Hej, tady jde, Mates teda. Počkej. Já se to tady, Mates, tady v rohu, tady, za tebou. Jo. Počkej, já jdu odstřelovat. Oh, já hozím. To jsem asi před 2 minutama taky hořel. Já nemůžu se pohybovat, protože se to ztratí na lidi. Mě tady hlídá Čoko. Oh my god, big man. Nebouchej do něj, jinak tě zabiju. Ne. Okay. Nechám. To prdele. Já tě ze zhora. Tak tady dál. Oh my god, tady bohu creeper. Ani jsme neobral. Pomoc. Tak tam nejdu. Co? Neboj se. To utíkám. Já to skoro poslední. A všechno tady kryju. Ty možná tak kryješ ty příšery, vole, že nás. Prdele. Mám tady lidi jako na stránu. Tady Harlem Shake, vole. Tak se koukni, kde jsem teďka já. Jsem ještě povůkala. Já mám hlavu zombíka. Já si dám sebe hlavu zombíka. Pojď nahoru. What the? Co to je? Já jsem v hlavě zombíka. Ty nepili mým seznam. Já nepotrávám. Já taky. Babka. Fuj, ta babka, schoř ty babko. Ty nepili mým seznamu, ty vole, přátel. Pomoc, babka. What? Ty vole. Jsou babky hnusný. To bych nechtěl mít jako za babky. No vole, já tady umírám. Do prdele, já jsem
takový čurák. Už se ani nebojím toho. Ty vole, já jsem někde zazden. A nevím kde. A nikdo mi teď nepomůže. Díky, ozdraváku. Ještě mi víc ozdravky a díky. Ještě. Oh my god, survival fish! Survival fish! Survival fish! Oh my god, fish! Oh my god, to nějak odhodilo. Něco odhodilo. Pojďme. Já jsem proti zombíka. Já mám tak dobrý meč. Kdybych neměl to odrážení, vole, tak tady bych nebyl. Tak co? Kde má silnější luk? Piče, možná neskočil. Díky. Sex, what the fuck? Já jsem tam What? What the fuck, čarodějnice? What the fuck? Takový kokos někde. Oh, nice. Jdeme tady zabít, superfish. Ty vole. Tě to zabilo? Co? Tě to zabilo? Ne, a tebe? Ještě ne. Oh my god! Už mě to za chvíli zabije! What the fuck, to je bug, to je dobrý bug. What the fuck. Dobrý bug. Pomoc! Hej, jak to, že hodím, když jsem ani nestoupil do hlavy. Ne, to je divný. Ty vole. Já to jdu spíš. Ty žiješ? Jo. Ještě taky. Ale strašně Já štěstí. jsem vás cípnu. Pomoc, už nechci čarodějnice! Hej, nemůžeš mi kámo pomoct? Pomoc mi! Ty pičo, to je válka. My co jsme tady jediní my dva, ty vole. Tě to Ne, Jo. Jo. ne. Oh my god. Ty pičo. Ty tady je na stránu. Mě zabijou. Ty máš smlouvu. Tebe zabili? Ještě Ještě ne. Ty tě zabili? Ne, ještě ne. ne. Jestli by tě zabili, tak to jsem tady poslední. To by bylo hustý. Vítaj. Hej, ty kámo, budeš lepší než já, vole. Já ty Oh my god, zabiju. creeper! Oh my god, jsem mrtvej. Cita. Jo, jsem. A ty jsi umřel? Aha. Ty jsi lama, ty jsi lama. Já jsem tady poslední. A kde jsi? Ty pičo. Ty pičo, pízmaní. Ty vole, a Ještě vidím. vidíš mě? Jo? A ty jsi zavinul? Já jsem na tebe, já jsem s tebou. No tak dělej, babák. Bacha, jsem pigmeni. Já tam jsou asi 50 skeletonů, oh my god. Bacha, jsi mrtvej. Dej. Můžeš rovnou napsat Majo. Majo, můžeš rovnou napsat. Jak se to píše do prdele? Skill. Majo, napiš. Já vím, ale... Tak toto video bude končit, tak zdar lidi, loučí se s vámi minigame.cz.